Nemlým rokem byl tento rok. Jak to? Proto matka mě zvala policajtu. A co se stalo teda? Pušte mi oheň. No. Zavolal mi policajtu kvůli mému důchodu, protože se řekl Kováčovi, že mi ukradla peníze. A furt dělal po mě peníze, až vládne, tak co? Co mám dělat? Je to znát? A jak dlouho tady bydlíte? Jo? 2 roky dohromady, tak 2 měsíce od 20. října tohoto roku, třeba měsíce, mám 20. října. 2 měsíce. A co, dá se to v zimě nebo jak? Dá, nedá, to už je jedno, ale to už je jedno. Takže byla jenom, že matka mě udala a už to bylo, zavala mě taky na mě a kriminálko, už to byla tady k smíchu, takže aj bylo fuk. Jasné. Tady je to šílené, no. No, tady, že prej, tam je ten sklep, no. Tam naše mrtvolu jednoho chlapa, protože tady letek potkání a krizi ho rozežrali a hotovo. Ve sklepě, protože ho tam hodili. Tam je sklep? Tady. Hm. Jak bylo jasno. Hm? Co tam je ve sklepě? Bordel všude. Bordel. A proč nezeberete nějaké železo? Zaprvé to je majitel, toto pozem, to je pozemkou. To je majitel, který byl 5 let v Americe, já teda neznám, protože mě jsem dala třeba měsícama Dáša, co byli v Podivíně, pod nájmu, co tady bydlela, milým roky, co tady bydleli. No, já se tady v životě nebydlela až od 20. října třeba měsícama. Už jsou tady 2 měsíce do konce roku. Chodím jenom na chartu se vysprchovat a hovorit čaj, to je všechno. Je charta mi taky neživí. To já neživí, ale přece má rokování, milým rokování v tento roce. To je síla, no. No, to je síla, to je dost. To je pěkná bomba. Ale aspoň mám tady kamarády. Potkanu a Krysic. Co mi rozkopali kabel mým. Cigáni, co mě zebrali oblečení milým rokování v tento roce, co jsem jim dlužil 4 000, kurátor řekl, že to nebyla pravda. Píškola na mě poslala cigáni, policajtu na mě. A už to bylo. Takže aby bylo... Takhle jsem... Takže charita mě neživí, jenom si tam důvody čaj, vysprchovat se, vyprat prádlo zadarmo do konce roku a hotovo, konec. Tak oni všetci chrápou tam u nádru, na té ubytovně, jak je. No, oni jsou tam všetci nalezli. No ale zbytek bydlí ve Staré Brce, v Horonině, v Podivíně, na Bytovce a v Lánžotě. A ve Staré kde bydlí? Jak je azylák. Na azyláku. Mm-hmm. Jo, na azyláku. Ano, na azyláku, jak se říkal. Je to tady strašidelné a moc. Jo, docela jo. Protože tady byl jeden cigán. Blik. Před 2 měsíce, by to nevadí. Spomínám se, odpomně se vám řekl celou pravdu a hotovo. Jo, však. Můžete to řekl do novina, můžou představáci policajti být zůřit proti mě. Portrét. A můžou proti... Mě vyhrožoval, píškoval, co na mě poslal cigány, že jsem jim dlužil peníze. A nebyla to pravda. Kolik? 4 000. Píškula, to je kokot. No, protože už je v důchodě, už je ryšavý. To je síla. No, je to strašidelné, no. To je moc, Boši, je to moc, to akorát. To se dá dělat. Byla tady dva charitu, od úterka do čtvrtka a v pátek nevím, jestli bude charita otevřít, to nevím. To nevím, právě. Je sobotem zavřité, v neděl taky je nový rok až pondělí zase. Je to tady strašidelné, no, nebezpečné. Chodili tady cigáni, rozbíjali okna, milým rokem, co tady byli bezdomovci a neudělali nic. Tady měli barel, milým rokem dělali oheň a hotovo. V tom prostředku. Jsem viděl, že tam je nějaké ohniště. Tam taky dělávali, když se dojeli po... Tam to zapálili, milým rokem už po 6, 5 už po 6, tam milým rokem ve vnitřku a hotovo, už to bylo. Už jste to roku užil?